Vítejte u podcastu Care Talk, pořadu nejen o duševním zdraví. Projekt vznikl za podpory nadačního fondu Twist & Foundation. Mrkněte na twistandfoundation.cz, zjistěte o programu a účelu nadace více a v případě potřeby využijte naší pomoci. Pořad vzniká pod záštitou Národního ústavu pro duševní zdraví. Příjemný poslech. Dámy a pánové, vážení přátelé, vítejte u dalšího dílu Care Talku. Tentokrát je naším hostem internetová tvůrkyně, streamerka Anna Andulí Raunigrová. Ahoj Aničko, díky moc krát, že jsi přijala pozvání. Ahoj, já moc děkuji za pozvání. Tohle bude díl, který bude z pohledu tebe, jakožto tvůrkyně, člověka, který se na internetu pohybuje už delší dobu, takže věřím, že to bude zase trošku odlehčenější díl od těch témat, který jsme tady měli. Přesto jsme ale podcast o duševním a jiném zdraví, tak se tě zeptám, jaký ty máš vztah k řešení mentálního zdraví, jaký máš vztah k tomuto tématu, co se týče ať už sebe nebo svého okolí? Tak já jsem tomu velmi otevřená. Jsem ráda, že ta společnost dneska už je tomu taky otevřenější, že se o tom začíná mluvit, ono se o tom mluví už nějaký pátek naštěstí. A vždycky se tak poustňuji nad těmi názory typu, že jsme generace sněhových vloček, jak se říká, a že vlastně za nás ty deprese nebyly, že jo, tyhle ty typické výroky. Já naopak tomu mám postoj takový, že jsem velmi pyšná na tu mladou generaci, jsem pyšná na mladý lidi, kteří se o tom nebojí mluvit, strašně jim fandím a naopak to vnímám tak, že oni kolikrát si nesou nějaký svoje boje, svoje traumata, i traumata třeba svých rodičů, kteří je právě neřešili a nikdy o nich nemluvili. Takže já mám radost z toho, jak se to posouvá, jsem zvědavá, jak se to dál bude vyvíjet, ale sama jsem tomu tématu otevřená, jsem otevřená diskuzím a právě i na svém streamu často tyhle ty věci otevíráme. Snažím se to nedělat tak, aby to bylo depresivní, aby to bylo úplně těžký, ale zároveň, aby ty lidi věděli, že je v pořádku o tom mluvit a aby měli ten prostor, protože mám vyzkoušený, že mnohdy i ta samotná diskuze o tom už je léčiva. Po tvém parádním úvodu na tohle téma, tak bych tě možná ještě poprosil, já mám takový pocit, že jsem tě totiž představil neúplně, tak jestli bys nám trošku osvětlila, co děláš, čemu se věnuješ, co tě živí, co tě naplňuje? Vždycky jako ve škole, se máš představit. Já nikdy nevím jak. Takže ahoj, já jsem Andulí, jsem streamerka a zároveň moderuju pořad herní replay na Primě. A na těch streamech se tak nějak všeobecně věnuju. Je vždycky těžký říct, ale je to takovej mix právě volných pokeců, různých tematických streamů. Často si třeba vybírám nějaký téma, o kterém diskutujeme, který si připravím. Může to být například mytologie řecká a podobně. Děláme různý talentový streamy a celkově snažím se bavit tím streamováním, snažím se bavit životem. A kromě toho ten život taky žít mimo internetovou sféru a užívat si ho plnými doušky. Tak bych to asi popsala. Já jsem samozřejmě přišel připraven na tento díl, takže jsem ti trošku lustroval sociální sítě, ale tak jako jenom tak povrchově. A vlastně mě zaujal trošku tvůj vývoj, co se týče jakožto člověka, jako sebevyjádření, to znamená v té tvé tvorbě, například to, že na sociálních sítích tak působíš, nebo třeba na Instagramu působíš jako cosplayerka, takže vlastně dáváš i, řekněme, to umění ven, co se týče svojí vizáže. Mě zaujala právě ta věc, že ty si možná tu svoji identitu nebo možná ten svůj vývoj, tak jsi možná pomohla i nejen těmi mentálními prostředky, ale těmi fyzickými, protože jsem koukal, že jsi před nějakou dobou tak začala cvičit, tak se tě chci zeptat, co třeba i to propojení toho fyzického a mentálního zdraví u tebe. To je pro mě právě hrozně důležitý aspekt životní, že mně se to různě měnilo a vyvíjelo. Byly doby, kdy jsem bohužel měla velmi nezdravý vztah ke sportu. Pocházím ze závodního prostředí, já jsem dřív závodně tancovala a trošku mě to poškodilo, jako spoustu malých holčiček tenkrát, takže jsem si k tomu musela vypěstovat vlastně znovu tu lásku. Ale jelikož pocházím z velmi sportovní rodiny, tak pro mě to vždycky bylo důležitý a zrovna to propojení mysli a těla je něco, co nemůžu zanedbávat a vždycky jsem razila ten názor ve zdravém těle, zdravý duch a že to spolu souvisí a že vlastně člověk se nemůže soustředit jenom na tu fyzickou stránku a nemůže se soustředit jenom na tu mentální stránku, protože když nejsou v harmonii, tak to stejně jako celek nefunguje. Takže potřebuju cvičit, potřebuju se hejbat, potřebuju být v pravidelném pohybu, jinak mi ani ta hlava úplně nefunguje. No. Takže vlastně i skrz ten Instagram se snažím lidem ukazovat, jak je to fajn. Teď si třeba dělám zrovna trenérský kurz, je to v procesu a ráda bych jednou se věnovala.
tomu trénování, takže je to důležitý, no. Mhm. Pokud ti to nebude vadit, tak se ještě musím doptat. O tom poškození, tak mluvíš o fyzickém, třeba o nějaké deformaci, o té přetrénovanosti, nebo spíš to kompetitivní prostředí a třeba tlak na tvoji osobu, to soutěžní, tak spíš o tom duševním? Asi obojí. Ono bohužel ten závodní sport v nízkém věku má svoje úskalí. Já jsem na jednu stranu hrozně ráda, že mě k tomu rodiče vedli. Oni mě teda nikdy do ničeho nenutili. Jo? To je důležitý zmínit, že to byla čistě moje volba. Já jsem v tom prostředí chtěla být a zůstávat. Takže nebyl tam žádný tlak jako ze strany rodiny, ale dalo mi to do života spoustu věcí, dalo mi to disciplínu, nějaký sportovní základ, ale zároveň zrovna v té oblasti tancování, tak tam je velká soutěživost. My jsme to vlastně potom ještě měli rozdělený, že jsme soutěžili třeba i v rámci týmu, ve kterém jsme spolu vystupovali, tak ale druhý měsíc jsme soutěžili proti sobě na jiných závodech, což samozřejmě tvořilo velmi poškozující vztahové struktury mezi náma, že vlastně s kolegyní jsme se stávali kompetitorkama, takže se to tam takhle míchalo. A samozřejmě tam byl tlak i na vzhled už v takhle nízkém věku, že nejvýš jsem na té sportovní kariéře závodní byla asi okolo 12-13 let. A tam teda už se kladl velký důraz na fyzično, to znamená, aby jsme byli hezký, aby jsme byli štíhlí do kostýmu. Samozřejmě tam byl i ten tlak trenérů a mělo to potom za následky u mě teda konkrétně mentální anorexii se mi vyvinula. A vlastně i následky fyzický, měla jsem dlouhodobý problémy s kolenem. Takže proto jsem si pak musela k tomu znova najít cestu trošku zdravějc a trošku jinak, no. Mhm. Pokud teďka jakožto žena, která má tyhle zkušenosti, by si měla přemýšlet třeba už i nad výchovou dětí nebo nad radami, jak by se rodiče měli v těchto momentech zařizovat, co bys jim poradila v tom vztahu ke sportu? Protože mnoho rodičů tak ne, že nutně tlačí na ten sport, ale třeba neumí tyhle neštěstí svých dětí úplně číst, neumí je úplně vnímat. Často to vidí jenom jednostranně, že tak ať se dítě hýbe, přece tomu nemůže nějak uškodit. Jaký ty k tomu teď máš zpětně jakožto dospělý člověk vztah? No, tohle je těžký říct a myslím si, že tam neexistuje nějaký univerzálně dobrý postup. Můj postoj k tomu je takovej, že hlavně to dítě pozorovat a naslouchat mu. Ono často vám samo řekne, co potřebuje, samo vám to ukáže nebo naznačí, pokud to nedokáže vykomunikovat. A myslím si, že víc dětí ke sportu je určitě super a že to je skvělý, ale zároveň je to stejný se sportem nebo třeba s hraním na hudební nástroj. Pokud to dítě má jenom fázi, ve který ho to třeba nebaví zrovna, nebo se mu nechce dneska trénovat, tak je dobrý ho podpořit, aby se právě naučilo nějaký disciplíně a konzistentnosti, ale pokud to trvá dlouho, pokud to trvá měsíce, půl rok třeba, a ono fakt nechce, je nešťastný a nebaví ho to, tak proč ho tlačit do něčeho, v čem nechce zůstávat a co očividně není pro něj. Jo, že někdy ty rodiče si projektují svoje ambice životní do těch dětí, které si třeba oni sami nesplnili. A to mi potom přijde, že je velký problém. Takže bych řekla, že je dobrý tam najít nějaký balans, naslouchat tomu dítěti a pokud je tam podezření na nějaký problém, tak ideálně hnedka do toho šťourat a snažit se získat co nejvíc informací, protože průšvihům asi nezabráníme. To si myslím, že není úplně možný, že jako rodič máš velký vliv, ale nemůžeš ovlivnit všechno, ale je dobrý, když už ten průšvih nastane, tak ho nějak efektivně řešit. Mhm. Pokud by ti ještě nevadilo vrátit se k mentální anorexii, o které jsi mluvila, protože samozřejmě my promluváme k divákům, divačkám, kterým by tohle ideálně mohlo pomoct. Jak jsi vlastně zjistila sama třeba u sebe, že máš ten problém? Jak se to na tobě projevovalo a kdy ti došlo, že to je třeba něco víc, než že jsi jenom nervózní nebo že ti je jenom špatně? Já jsem to tušila asi tak nějak od začátku. Věřím tomu, že to člověk vnitřně ví, že tuší, že to myšlení začíná vlastně být chorobný a že už je to za hranicí toho, co je normální, ale většinou tam trvá, než si to přizná. Jo? Že ta fáze toho přijetí je velmi důležitá, ale někdy nastává až po tom, co to přijmou všichni kolem a už to všichni vědí, ale ty pořád si to přiznat nechceš. A u mě konkrétně to bylo o tom, že já jsem ještě vlastně prodělala mononuklózu, hodně jsem zhubla a děti ve škole mě začaly strašně chválit po prázdninách, jak mi to jako sluší, jak jsem hezky hubená. A tam jsem vlastně si uvědomila, že mi to dělá obrovskou radost, ale až jako nezdravou radost. Přitom já jsem byla nemocná, proto jsem zhubla, to nebylo jako pozitivní, to by vlastně mělo být negativní. Ale já jsem to takhle tenkrát nevěděla, takže tam mi asi docvaklo, že něco není úplně OK s tím nastavením a
Pak vlastně v následujících měsících už to byl velmi rychlej spád a velmi rychlej kolotoč do dost invazivních parazitních myšlenek. Všechno se vlastně točilo jenom kolem jídla a kolem sportu. Vlastně úplně to ze mě vysálo život a vlastně nic jiného mě nezajímalo a nic jiného mě netěšilo a soustředila jsem se jenom na tohle. A asi bych ráda zdůraznila, jestli tohle bude někdo poslouchat, kdo se třeba s něčím takovým má pocit, že se s tím potýká, tak řešit to hned, nebát se toho. Vím, že to je těžký, vím, že člověk si připadá třeba slabý nebo se mu o tom nechce mluvit, ale tyhle věci se dějou a je to v pořádku, děje se to spoustě lidem a čím dřív se to začne řešit, tím líp. Já jsem hrozně dlouho byla sama ve svý hlavě, protože jsem si myslela, že musím být sama, takže nemusíte být sami. A jestli se ještě můžu doptat, jestli si to pamatuješ, jak jsi to řešila, tak jak jsi vyhledávala pomoc, kde třeba a s kým jsi o tom mluvila primárně? Já teda musím tady dát velký shoutout mým rodičům, protože jsou fantastický, oba byli fantastický v tu dobu a moje maminka vlastně hned, jak se vyskytlo nějaký první podezření, já jsem hodně začala hubnout, tak hned se začala zajímat, začala číst články, volala po známých, takže ta zareagovala strašně rychle. Táta se do toho vložil potom taky a já jsem měla fantastický support systém v rodině. Takže vlastně sama ze své iniciativy se přiznám, že teda já jsem to fakt řešit nechtěla. Jsem jako dělala, že nic a že to samo odezní. A trošičku násilně jsem byla dotažena na psychoterapii, ale jsem za to zpětně hrozně ráda. A vlastně ta kombinace pravidelné psychoterapie, včetně rodinné terapie, té péče z rodiny a následně teda to bylo oznámeno i učitelům ve škole, takže jsem měla support systém i ve škole, měla jsem fajn kamarády a tohle to všechno vlastně zafungovalo jako taková záchranná síť, která mě vytáhla nahoru. No. Takže ten krok k tomu uzdravení nešel úplně ode mě, se přiznám. Ale samozřejmě si aspoň řekla, s kým si to řešila, takže na koho by se třeba měli lidé obrátit. Dalo ti to něco třeba i do budoucna v tom ohledu, že si na tyhle věci dáváš větší pozor, si třeba vnímavější vůči sobě? Stalo se ti někdy třeba, že si poznala, že na tebe jdou podobné myšlenky nebo podobné tendence, ale už si věděla, jak s tím máš lépe zacházet? No, asi se dá říct, že jo. Začala jsem k sobě být vnímavější i skrz tu psychoterapii, protože tam tě vlastně učí pracovat se svojí hlavou. Byla jsem nucená si třeba psát deníček, což jsem nikdy předtím nedělala a vlastně musí se v sobě trošku šťourat, což ne vždycky je příjemný, ale jsem ráda, že jsem se to naučila a troufám si říct, že teď už poznám, kdy něco děje. Ať je to cokoliv, může to být nějaký depresivní náběh, může to být nějaký propad úzkosti, tak jsou velmi očividný varovný signály, jak fyzický, tak psychický, kterým mi to tělo říká, ten mozek, hele bacha, tohle není úplně fajn, tady by bylo dobré, kdyby se zastavila, kdybys to udělala jinak. Ale přiznám se, že ještě nemám úplně poladěný to, abych tomu naslouchala a abych ty signály vyslechla natolik, abych podle toho zareagovala. Takže já je vnímám, vím to, že se to děje, ale ne vždycky dokážu se zastavit, protože jsem velmi hektický člověk a někdy si řeknu, to bude v pohodě. Fakt třeba není. Takže si trošku i v tom pracovním kolotoči a občas prostě tady tohle vyšlo. Velmi. Tak to je samozřejmě pochopitelný. Ty taky o těchto věcech dost pravděpodobně můžeš mluvit, nebo ses je i učila díky tvému studiu na pedagogické fakultě. Je to taky něco, co ti třeba rozšířilo tvůj pohled a je to i třeba důvod, proč ses možná na ten pajdák takhle pustila z začátku? Určitě. A to jsem si všimla, že má spoustu lidí, nechci to nazvat syndrom, ale je to takový, řekla bych, do určitý míry přirozený vývoj, že lidi, kteří se prošli nějakým trápením mentálním a může být jakýkoliv, tak když oni sami z toho vylezou vítězně, tak často tam mají takový to, že chtějí pomoct i ostatním, aby z toho taky vítězně vylezli. A strašně moc mých známých, kteří měli nějaký podobný problémy, tak se vydalo právě cestou, že šli studovat psychologii, šli třeba učit, klasická pedagogika. Já jsem si teda vybrala speciální pedagogiku a přesně zpětně vím, že to bylo motivované tou silnou touhou pomáhat a vlastně dělat dobro na tom světě, který mi v určitou životní fázi přišel hrozně zlej. Tak jsem chtěla, aby nebyl tak zlej. Takže proto jsem si vybrala tady ten studijní obor. No. Zpětně, tak jak hodnotíš tohle svoje rozhodnutí? Že samozřejmě teď se na to díváš trošku jinak, než když jsi do toho šla. Je to něco, co bys třeba doporučila, a když tak jakému typu lidí? No, tohle si podle mě musí vyzkoušet každý sám. Nám to i říkali vyučující, že speciální pedagogika je něco, co někdo holt zvládne a někdo holt nezvládne. A že nikdy nevíš, jestli ty seš na to stavěný a jestli seš na to typ.
Jsou tam samozřejmě nějaké predispozice, jako třeba schopnost empatického vnímání, právě nějaká touha pomáhat, ale zase nesmí to být zdrcující, jo? Zároveň musíš být silná osobnost, mít tam nějaký obranný mechanismy. Spoustu věcí tě naučí na té škole, ale co jsem pozorovala u sebe, že já jsem ten vývoj teda měla takovej, že jsem to studium opustila i kvůli tomu, že jsem si vyzkoušela praxi a zjistila jsem, že na to prostě nemám a bylo těžké si to přiznat. Tak jsem to pozorovala i u svých spolužáků a spolužaček, že někteří z nich se v tom hrozně našli a bylo to, jak když si to cvakne do sebe a bylo vidět, tak hrozně vzkvétají. A naopak u jiných lidí, i když měli třeba podobné vlastnosti osobnostní, tak ty zase strašně chřadly a bylo vidět, že tohle to jako nezvládnou, že na to nemají kapacity. No. Mm-hmm. Moc se omlouvám, jestli tohle je třeba trošku citlivější otázka, ale zajímá mě to z toho důvodu, že tohle je něco, co řeší hrozně moc mladých lidí. Jak jsi se vyrovnávala s tím prvotním ukončením studia, s tím, že jsi vlastně věnovala čas něčemu, co nedotáhneš, jaká byla třeba reakce okolí, jak jsi to vysvětlovala? Nemyslím to samozřejmě nějak, abys tady vysvětlila nějaké zklamání, spíš je to něco, co myslím v dnešní době, kdy hodně lidí právě se vrhá do toho studia, které pak nedokončí z různých důvodů, tak řeší. Já dneska už jsem smířená. Bylo to těžký, procházela jsem si tím docela dlouho. Já jsem vlastně oficiálně ukončila studium až v roce 2022 v lednu. Ale bylo mi jasný už rok předtím, že to tak dopadne, že já jsem vlastně přerušila a protahovala jsem to, pak jsem ještě doplácela, jo, takže to nebyla jenom časová investice, ale byla to pak už z mé strany i finanční investice. Ale nevyčítám si to, neberu to špatně a nechci se na sebe zlobit, i když jsem se zlobila v počátku, protože já si myslím, že to je vlastně normální. Já jsem šla studovat, nebo vybrala jsem si tenhle studijní obor, když mi bylo 19. A najednou mi bylo kolik? 24, 25 a za ty roky jsem ušla obrovskou cestu a byla jsem trošku jiný člověk, než jsem byla v 19. A vysokou školu si většinou člověk vybírá v dost kritickém věku, kdy se mu ještě pořád spoustu věcí mění. A myslím si, že je úplně OK jít studovat obor a třeba po roce zjistit, že to není pro vás. Přestoupit, prodlužovat, ukončovat studium. Jo, že to není nic ostudného a není to nic, kvůli čemu byste měli být zklamání nebo selhání, protože každý tu životní cestu má jinou. A já jsem si fakt myslela celou tu dobu velmi ze srdce, že to budu dělat a že to bude můj směr, ale pak jsem na konci zjistila, že ne. A vlastně jsem ráda, že jsem si dovolila to rozhodnutí udělat, že jsem v tom nezůstala zaseknutá, protože samozřejmě okolí, tak ten tlak tam vždycky je, rodiče by se bývali byli přáli, abych to dodělala, já vím, že jo, babička to oplakala, že jo, klasicky, takže bylo to takový, proč to nedotáhla, protože já jsem byla fakt těsně před státnicema, stačilo jenom odevzdat bakalářku. A já vždycky na to říkám, protože jsem prostě nechtěla. A já nemůžu dělat něco, co mi nedává smysl, jenom proto, abych to na sílu, na krev za každou cenu dotáhla, když stejně jsem věděla, že jsem trošku svobodná duše, trošku pankáč, nechci jít do státní sféry, nebudu potřebovat se zařazovat do tabulkových platů a nechci dělat ten obor, který studuju. No. Takže z mé strany to bylo velmi vědomý rozhodnutí. Mm-hmm. Děkuji za odpověď. Co je zpětně třeba to nejpozitivnější naopak? Co ti ta škola dala? Na co takhle vzpomínáš i přesto? Já jsem slyšel takový interní info, že perfektní znalost češtiny, že jsi trošku prej ráz na pravopis a viděl jsem to i v Instagram bio. Jako souzním s tím taky, už jsem se naučil to přecházet, ale... Tak to je jenom jeden z těch aspektů, co mi to dalo, to už jsem měla trošku předtím, tady to pedantství v sobě. Já mám češtinu hrozně ráda, on je to krásný jazyk a mrzí mě, když vidím, jak se různě zohýbá do tvaru, který mi nejsou úplně příjemný. Ale chápu, že ta doba se zrychluje a lidi na internetu asi nebudou úplně řešit striktně diakritiku a interpunkci. Ale právě jak jsi říkal, že spoustu mladých lidí řeší, že zahodili roky toho studia, tak pro mě to nejsou zahozený roky. Mě to dalo kontakty, dalo mi to nový známí, rozšířilo mi to obzory. Spoustu věcí si doteď pamatuju. Je tam základy filozofie, základy psychologie, vývojové psychologie, anatomie a určitě jako mi to poskytlo vzdělání, právě nějaký kontakty, zážitky, nějaké zkušenosti. Takže já jsem z toho načerpala spoustu věcí a i třeba mi to pomáhá dneska při streamování, protože jsme se tam učili i základy komunikace a další věc je, že na Twitchi to mě hrozně překvapilo, ale ono to vlastně dává smysl, že se tam pohybuje poměrně velké množství lidí s nějakým handicapem. Jo, ať už třeba lehkým mentálním handicapem nebo fyzickým handicapem, takže i právě v komunikaci a potom v práci s tady těma lidma, tak se to hodí tohle. Takže vlastně
nemáš prostě ten papír, ale jinak si z toho vycucla to nejlepší. Tak to je samozřejmě... jsem si z toho vyždímala to, co jsem potřebovala, a pak jsem šla. To je samozřejmě happy end, taky sám o sobě. Když jsme právě u toho streamování, u té tvorby na internetu, tak jak by ses ty vlastně nejlíp popsala? Co bys řekla, že jsi? Jsi streamerka, nebo jsi hlavně cosplayerka? Jsi prostě tvůrkyně? Máš pro sebe takovéhle jako identické pojmenování? Vždycky říkám, že jsem Andula, která dělá věci, protože vlastně nemám úplně žádnou záštitu a třeba bych se normálně netroufla nazvat cosplayerkou, protože to jsou spíš takový kostýmy, který mi vlastně pomáhají i třeba v rámci těch tematických streamů doplnit ten vizuál, hezky to sladit a přiznám se, že někdy takhle odpočívám, protože v tu chvíli ty zaujmeš roli někoho jiného. A mě od malička bavilo herectví a vlastně si to skrz to odžívám a je to takový, že se cítím chráněná, protože najednou to nejsem já, kdo vystupuje, ale najednou je to vlastně někdo jiný. Ale cosplayeři, ty mají daleko víc zkušeností a znalostí a schopností a je zatím obrovské množství práce a nikdy jsem vlastně netvořila jako komplexní, opravdu celistvý kostým, že většinou si hraju spíš s make-upem. Ale já se fakt asi nedokážu úplně definovat. Je to pro mě hrozně těžký, protože dělám, co mě zrovna napadne v tu chvíli a takhle k tomu přistupuji od začátku, že když jsem zapla poprvý stream, tak jsem věděla, že nebudu Andula, která hraje třeba CSko, jo? Nebo že nebudu prostě definovatelný streamer, že potřebuji, aby mě to bavilo a já jsem docela proměnlivá a každou chvilku mě baví něco jiného, já tak jako přelítávám různě, takže jednu dobu mě zajímá tohle, pak je to zase něco úplně jiného. Chvilku dělám tohle a příští měsíc to bude zase něco jiného, takže je to velmi proměnlivý. Vždycky říkám lidem, čekejte všechno a zároveň nic. No já se ptám, protože my tady hodně s odborníky často řešíme tu identitu, to sebeurčení, to, jak by se člověk pojmenoval, takže pro tebe si to prostě hlavně ty, ale nedáváš si ty škatulky, nějaké role, nějakého svého povolání, prostě soustředí se hlavně na sebe, jestli to tak správně chápu. Jo, já se přiznám, že ani moc nemám ráda šuplíčky, že mi někdy přijde, že spoustu lidí potřebuje nejenom sebe, ale i ostatní vlastně zařadit do šuplíků nebo jim dát nějakou nálepku, že se jim pak ty lidi líp identifikujou a přesně vědí, co od nich taky čekat. A já vlastně mám nejradši lidi, na který nemůžu dát nálepku, že bych je musela polepit celý a že jsou takový, pokaždý mě něčem překvapí. To vlastně můžu tě takhle trošku potěšit, že obecně takhle o tom odborníci mluví jako o tom nejlepším přístupu, takže vlastně to je hezký přístup, který vychází z toho nitra. Když jsme pak u toho herectví a u toho tvého projevování, tak jak ty se tomu vlastně věnuješ? Věnuješ se tomu třeba i nějak víc, nebo je to spíš věc, kterou si sebou bereš na ten stream, nebo právě na ty sociální sítě, nebo třeba i mimo právě? No, pořád mám ambice a myšlenky, že bych to tahala i mimo, ale problém věčnej můj je čas. Já mám spoustu nápadů a myšlenek a možných projektů, ale samozřejmě člověk nemůže být na 20 místech naráz, bohužel. Ale zatím si to odžívám jenom skrz ten stream, jenom skrz nějaký storíčka, různý videa a tak, že se právě vždycky vžiju do té role, kterou zaujmu. Ale už dlouho mi leží v hlavě myšlenka, protože já jsem jako malá hrála ochotnický divadlo s mojí babičkou, z toho to právě pochází to nadšení. A mám dlouho myšlenku toho, že bych chtěla dát dohromady streamery a udělat streamerský divadlo. Nějaký společný buď muzikál, nebo nějaký představení a následně ho celý odstreamovat. Taková blbost, ale vím, že to jednou chci udělat. Tak to si mě určitě zapiš, my jsme s Knapem a Mikýřem hrávali partičky, tak jsme objížděli takhle, tak mám takový jako impro přípravu, tak to se určitě rád účastním, to je moc hezký nápad. Dobře, Co se týče pak tvé kariéry na streamu nebo na internetu, tak mám možná zase trošku choulostivější otázku. Jak vnímáš sama sebe jakožto ženskou tvůrkyni? Protože internet tak je často v rámci té anonymity a v rámci třeba právě Twitche a komunity, a nejenom Twitche, ale vlastně Instagramu obecně, tak občas ne úplně přívětivé místo, kdy se všichni tvůrci setkávají s ne vždy tou pozitivitou a často je to právě mířeno na ženy, tak se tě chci zeptat, jestli ty tohle vlastně nějak řešíš nebo vnímáš, protože pro slečny je to často to citlivé téma. No, já bych hrozně ráda řekla, že ne, že jsem v pohodě a že jsem splachovací a mám to na háku, ale nemám. Dotýká se mě to dnes a denně a mám momenty, kdy si vyloženě potřebuju dát detox, potřebuju si dát pauzu. A vím, že když se o tomhleto mluví, tak velmi často právě
zvlášť kluci jsem si všimla, že zaujímají takový ten postoj, to si nesmíš brát, to jsou hejtři, oni ti jenom závidí, nebo mají tam nějaký problém se sebou, ale já to hrozně nedokážu vyfiltrovat. Občas se mi to fakt zaryje hrozně pod kůži a zvlášť, když jsou to takový dost jako osobní útoky, že někdy ty lidi vyloženě si na tebe vybijou to násilí. A problém je, že je to někdy obrovské množství lidí denně. Jo, že já pocházím původně, jako jsem přišla z pohostinství, to byla moje předchozí práce a tam narazíš na nepříjemného zákazníka, narazíš na někoho, kdo si zvolí, že ty jsi jeho hromosvod pro ten den a na tobě si to vybije, ale je to třeba jeden člověk za celý den, nebo maximálně 2 lidi. Jo, těch nepříjemných situací se ti stává málo, ale na tom internetu někdy to je o tom, že rozklikneš svoji komentářovou sekci a je to jako jedna bída za druhou a v takovou chvíli já se snažím si připomínat, že to není útok na mě, že se to netýká přímo mě, snažím se od toho vlastně odosobnit. Všímám si určitých třeba rozdílů mezi tím, jak reagují lidi na internetu na ženský tvůrkyně a jak reagují na tvůrce, ale myslím si, že ve finále je to o tom, že kluci mají své problémy a my holky taky. Ale jsem ráda, že třeba já na streamu tu komunitu mám takovou, že se tam cítím velmi bezpečně a velmi přijímaná a že tam přímo na tom streamu těch negativních interakcí díky bohu není tolik, protože já vím, že bych to jinak nemohla dělat, že bych to prostě nezvládala. Jsem docela citlivka a jsem člověk, který všechno hrozně prožívá a navíc jsem vyrostla, já moc hezký dětství a vyrostla jsem velmi naivně v tom, že jako lidi k sobě přece musí být milí a hodný a ochotný a že si musíme pomáhat. A najednou jsem přišla na ten internet a byla to pro mě trošku nepříjemný šlápnutí do reality. A přijde mi, že zvlášť po covidu se to dost rozjelo a začalo být na tom internetu poměrně velký dusno. Takže snažím se s tím pracovat, není to úplně lehký, ale myslím si, že je to na dobré cestě a i mi přijde, že za tu dobu, co jsem na Twitchi, za ty 3 roky, tak ty ženský tvůrkyně, ženský streamerky dostávají víc a víc prostoru a přijde mi, že jsme obecně přijímanější. Že už to není takový to, hele, to je naše, tady si hrajeme s klukama hry a vy se nám do toho necpěte, ale je to jako přátelštější už, takže nepřijde mi to tak katastroficky. Jak se ale na druhou stranu díváš třeba na kolegyně, v Česku si myslím, že jich tolik nemáme, ale třeba zahraniční, které vlastně hodně staví svůj obsah na sexualizaci a na spíše ukazování té ženskosti, než právě těch, řekněme, lidských kvalit. Ne, že by samozřejmě ženskost nebo sexuální přitažlivost nebyla kvalita. Myslím to spíše tak, že je to občas až příliš a je to mířeno třeba i na to mladší dětské publikum a trošku to vlastně kazí tu celkovou pověst ženských tvůrkyň. No, to je ono, i kdyby nebylo Twitche a nebylo tady těch tvůrkyň, tak si stejně myslím, že nás ženy to tak historicky provází tohleto, že vždycky byly v našich řadách ty, který se rozhodli touhle cestou. Já se to snažím respektovat, ale přiznám se, že jako s mým nastavením morálním to hrozně nesouhlasí vlastně i z toho důvodu, že mně přijde, že té sexuality je všude strašně moc. A že vlastně z mýho pohledu, jo, to je čistě můj názor, nechce se teďka nikoho dotknout, ale že se sexualizují i věci, které vůbec není potřeba sexualizovat. A když to řeknu věcně, tak kdo nemá rád sex, je to krásná věc, ale zároveň si myslím, že není potřeba tím sexem vlastně zanášet úplně všechno. A kolikrát mě mrzí, že lidi si dělají tady tu zkratku a samozřejmě, že na tom mají ty tvůrkyně asi taky svůj podíl, že potom někdo třeba přijde k tobě na stream a ačkoliv ty tam tu sexualitu nemáš to na tom postavený, jo. Ona může být přítomná čistě proto, že to vyzařuješ, ale s tím ty nic neuděláš, jo. To už je jako zase přirozená součást člověka. Ale on se vlastně rozhodne, že tě jako ten sexuální objekt uvidí nebo tě hodí do té škatulky, což je nepříjemný, protože zároveň, a to není stížnost, to je spíš takový jako konstatování, tak je někdy těžký se vlastně prodrat nahoru s nějakým smysluplným obsahem jako ženská, protože si často všímám toho, že ty něco děláš, ale vlastně je od tebe zároveň vyžadováno, abys u toho ideálně byla hezká. A já bych strašně chtěla, aby to úplně vlastně se odendalo pryč tohle, i když to je asi naivní myšlenka, asi to nejde. A vlastně ty seš teda v pozici, kdy si vybíráš nejít tou jednoduchou cestou, ale přitom spousta lidí tě do ní vlastně tlačí, nebo tě stejně hodí do té škatulky, no. Tak je to takový nekomfortní místek.
Tak ono, i z mého pohledu je to důležité přece jenom i u kluků, ono přece jenom ta vizáž celkově, tak je důležité dokreslení té celkové osobnosti, ale samozřejmě ta přesexualizace je problém. Vnímáš to na svých streamech třeba hodně jenom jako takhle přímočaře, nebo máš pocit, že třeba u tebe, díky tomu, že jsi už vybudovala to určité jméno, tu určitou svoji pozici, že na to lidi u tebe nejsou zvyklí, tak je to třeba díky tomu u tebe už méně, protože přece jenom už si nějakou dobu aktivní. Často se s tím totiž spíše potkávají vlastně tvůrkyně, které jsou nové, o kterých ještě lidi neví, co mají úplně čekat, takže moje otázka, abych to trošku zjednodušil, jestli se ti to stává stále méně a co bys třeba poradila tvůrkyním, které rozhodně nechtějí jít touto cestou, ale jsou s tímto spojovány? No, jo, to máš asi pravdu, že to vnímám, že to klesá postupně, protože už si přesně zavedeš a lidi už vědí, že ty touhletou cestou nepůjdeš. A vlastně, když si vzpomenu na ty začátky, tak mě to trošku přišlo, že si tě přijdou oťuknout, jestli tam ta pšenka pokvete, takzvaně. Tady ta půjde taky touhle cestou, která se nám některým bude líbit, a jestli ne. Ale vždycky jsem nejenom holkám, ale všeobecně, co bych tvůrcům poradila, tak je zůstat věrný tomu, co ty chceš. Nenech se nikam tlačit. Prostě lidi do tebe vždycky budou projektovat svoje představy. To nebude jenom v rámci sexuality u těch holek třeba, nebo i u kluků kolikrát, ale bude to v rámci čehokoliv. Jo, oni budou chtít, aby si nějak vypadal, aby si nějak mluvil, aby si nějak projevoval nebo neprojevoval emoce. Dělej to, co tobě je příjemný, buď věrnej sám sobě a najdi si cestu, která tobě vyhovuje, protože ty přece sám víš, co je pro tebe nejlepší a co ti buď dělá dobře, anebo co ti dobře nedělá. A potom řekla bych těm lidem, ať se nenechají ovlivňovat tím, že tě někdo jako tlačí právě do nějakého šuplíčku, do kterého ty ale nepatříš, protože to je jeho představa. A moje zkušenost je taková, že když tě někdo nějak chce vidět, tak ty se můžeš klidně postavit na hlavu a on tě stejně tak uvidí. Jo, taky jsem narazila na takový lidi, kteří se rozhodli, že já to třeba tlačím přes tu sexualitu, nebo rozhodli se, že já jsem taková a maková. Oni mě nechtějí dát šanci, oni nechtějí být přesvědčovaný o tom, že to tak není, oni se mnou nechtějí diskutovat a vlastně si chytnou jakýkoliv střípku, který jim potvrdí tu jejich teorii, protože se tak rozhodli. A s takovými lidma je dobrý to vzdát a úplně to nechat plynout, protože to je jejich rozhodnutí. Mm-hmm. Co ty a přístup k sociálním sítím jakožto tvůj osobní? Protože ty jsi samozřejmě tvůrkyně, takže sociální sítě využíváš ke své práci, ke svému sebevyjádření, ale co třeba tvůj přístup k regeneraci, k detoxu, k dopaminu? Nemáš třeba pocit, že už i na tebe, jakožto na tvůrkyni, je těch sociálních sítí přece jenom moc? Jak moc to sleduješ a jak moc řešíš ten fenomén toho, že by lidé přeci jenom měli brát aspoň chvilku trošku brzdu od toho internetového světa? No, já se přiznám, že moc sociální sítě nemám ráda. Vím, že to zní asi trošku pokrytecky, když se tím vlastně živím. Naprosto chápu, že to tak působí, ale já jsem je nikdy úplně neměla ráda. Já jsem si nejvíc užívala v svojí fázi blogování, protože kdysi byly populární blogy a mě strašně bavilo psát a právě jak mám ráda češtinu, tak mě hrozně bavilo číst dlouhý texty a psát dlouhý texty. A byla tam taková milá komunita a pak si pamatuju, když přišel Instagram a já jsem vlastně se cítila tak trošku nucená tam přejít, protože všechny pak na to navaž, ale o čem jsi měla blog, o čem jsi psala? Já jsem měl blog o králících, o Miley Cyrus a pak o Magicích, protože pak, když jsme starší, jako jsem začal rád Magic the Gathering, takže dobrý výběr. Já jsem tak jako hodně blogoval, takže to si taky pamatuju, o čem jsi blogoval. Ježiš, tak to mě těší, já vůbec neznám lidi, kteří blogovali právě. Nás bylo hodně, vždycky skoro všichni blogovali, jako. Já jsem jako na Gimplu v prváku jsme měli všichni nějaký blogy a furt jsme si to různě komentovali navzájem a četli a tak dále, jsme dělali hodně, no. Ježiš, to je super, já jsem právě nikdy kolem sebe neměla lidi, kteří by to aktivně jeli, ale vedla jsem blog o koních, protože jsem milovala koně jako malá, jsem byla hrozně jako úchylná koňařka, ale pak jsem měla blog o High School Musical, na který nejsem pyšná. Já jsem pyšnej na Miley Cyrus, buď pyšná na High School Musical. Dobře, tak jsem pyšná, měla jsem tam galerii dedikovanou Zacu Efronovi a nestydím se za to. No a vlastně ten víc jako dospělý blog, tak ten už byl o životě všeobecně. Já jsem psala fejetony, různý krátký povídky, kreslila jsem, psala jsem básničky
cokoliv, co mě napadlo, co by mi přišlo zajímavý sdílet, tak jsem sdílela, takže to bylo takový odkladiště všech možných myšlenek, no. Paráda. Já jsem se musel zeptat, protože já se vždycky o tom blogování hrozně rád bavím s lidma, taky vždycky narazím na někoho, kdo blogoval, tak to jsem rád, že jsi jedna z nás. No a co se týče toho Instagramu, tak pro mě to taky vlastně tehdy byl šok, protože ten blog byl taková trošku uzavřenější komunita, ty si vlastně blog přeci jenom sdílela s lidmi, kteří buď sdílí tu stejnou vášeň jako ty, protože si psala o tom tématu, anebo jsou to tví kamarádi, tvoji blízcí, občas se to dostalo někam i dál, ale to bylo málo kdy. A ten Instagram to tak trošku otevřela, což možná nebylo zase tak pozitivní. Co myslíš? No, právě, no. Já jsem se na tom Instagramu nebo potom na dalších sociálních sítích vlastně cítila strašně nepříjemně vystavená, že to je takový, kdokoliv může přijít a může ti cokoliv okomentovat. Jo, že tam máš nějaký nástroje, můžeš si ten profil dát soukromý, ale zase když se tím živíš nebo to máš k něčemu, tak potřebuješ to mít otevřený, aby ti ty lidi napsat mohli. Takže je to takový, občas si připadáme jak ve výloze, do který se vlastně každý může trefit. A trošku mě i mrzí, že se ten obsah hodně právě odklonil od toho psaného projevu do vizuálního obsahu. Jo, fotky a nebo případně velmi rychlý videa, kdy to je prostě šup. A to mě třeba strašně nebaví. Jo. Do mě všichni hučeli, že jak teďka streameři je velmi populární, aby si stříhali reels a že na tom vlastně rostou různý sestřihy ze streamu a tak já jsem to začala dělat taky. Ono to skvěle fungovalo, ten Instagram mi fakt obrovsky narost kvůli tomu. A mě to hrozně nebavilo, protože ty nedostaneš do 1,5 minuty myšlenku, kterou chceš říct. A samozřejmě vzhledem k tomu, že ji tam nedokážeš rozvinout, tak se lidi domýšlej a pak to schytává hrozný hate komentáře. Pak je to strašně jako útočný a vlastně ta debata vůbec neplyne takovým tím hezkým rovným způsobem. To mi právě taky chybí, že to je strašně rychlý. Lidi si přijdou rychle odplivnout, rychle se vyjádřit a šup k dalšímu příspěvku. A že třeba u těch blogů oni se fakt zastavili, dali si kafe a přečetli si ten článek a zamysleli se nad tím a pak napsali dlouhatánský komentář. A na ten já jsem to se odpověděla a teď se rozvíjela ta debata. A tohle to mi vlastně chybí, takže já ty sociální sítě dneska používám spíš tak, jako že to otevřu, povzdechnu si, podívám se do zpráv, rychle projedu to nejnutnější a zase zavírám nebo uploadu nějaký storíčko, ale vlastně čím starší jsem a čím díl to vedu, tak tím méně mě to baví dokumentovat. Byly doby, kdy mě to bavilo o trošku víc. Jediná sociální síť, na který teď docela jedu, jsou Threads, který právě mi přijdou takový víc k zamyšlení. Tam je větší prostor pro tu debatu a zase mi přijde, že tam ta komunita je malinko jako uzavřenější a že už ti ten algoritmus potom hází ty lidi, kteří třeba smýšlejí podobně a není to taková nálož velmi protichůdných názorů, který se tam střetávají, no. Jo, to s tou souhlasím, tady jde vidět, že jsme stejná blogová generace, že já vlastně taky v rámci své práce tak dělám spoustu reels pro spoustu různých lidí a tak dále a beru to hodně jako práci a když si chci udělat radost, tak si dělám ty dlouhý podcasty, dlouhý informativní videa, dokumenty nebo píšu, takže to absolutně souhlasím. Zase na druhou stranu, tak to zrychlování obsahu, tak samozřejmě je to ta meta, jak se říká, je to, co teď prostě lidi baví, tu nastupující generaci baví. Vnímáš to třeba jako velký problém i co se týče naší společnosti a toho, jak dlouho dokážeme držet pozornost, protože ty si to určitě jako tvůrkyně musíš všímat, protože ty tyhle trendy, ne že nutně musíš následovat, ale přeci jenom je v nějakém ohledu řešíš, tak já to třeba vnímám jako velký problém i do budoucna a zajímá mě, co si na to myslíš ty, protože ta dopaminová stimulace, to, jak lidi dokáží udržet pozornost jenom na tu krátkou dobu už a ten mozek to ničí pro mě, tak za mě je to velký problém. Za mě taky, já s tebou musím souhlasit, nechci znít jako... Tak budeme dva bumři tady, to nevadí. Víš, jako taky ty bumři a ta dnešní generace. No. To není totiž chyba té generace, podle mě, abych to jako klarifikoval, to si právě myslím. Vůbec ne, no, to je prostě do toho bodu jsme se dostali jako společnost, takhle jsme se vyvinuli a myslím si, že spousta věcí se teprve ukáže, protože vem si, jak rychlej vývoj byl třeba i v rámci našeho života, předpokládám, teda budeme podobná generace. Já jsem ročník 98, takže jo, tom, jak si popisoval to studio. Já jsem starší. Jo, ale to je pořád stejná generace. Ale je to podobný, jako myslím si, že ten vývoj se asi měl víceméně třeba stejný v tomhle. A vlastně vem si, kolik novýho přišlo jenom za náš život. A jak strašně rychle to šlo dopředu. A myslím si, že adaptovat se tady tomu je strašně těžký a že některé problémy teprve ještě se ukážou a že teprve ještě vyvstanou po tom, co to nějakou dobu bude v té společnosti zažitý. Ale abych tady nenadávala na mladý, já to vidím zejména u sebe, jo? Že vlastně jak jsem teda zvyklá být na těch sociálních sítích a neustále telefon v ruce, protože pořád někdo něco chce a tak
tak vidím, jak jsem tím občas degenerovaná a mám na sobě vypozorovaný, že úplně nejlíp mi je, když ten telefon fakt odložím, ale na dlouhou dobu. Jo, byli jsme třeba pár let zpátky s rodinkou, jsme měli krásný výlet do Normandie, projeli jsme kus Bretaně a já jsem v podstatě nebyla na telefonu, jenom jsem si na to fotila fotky výjimečně a jelikož tam nikde nebylo připojení, tak jsem fungovala kompletně bez toho a mě bylo tak strašně dobře. Jasně, že tam padnou i ty jiný běžný starosti, spíš pod stanem a podobně, takže se to úplně nedá srovnávat. Ale hlavu jsem měla strašně čistou. A pak pamatuju si do dneška, když jsem přijela zpátky do Prahy a vlastně jsem až po 2 dnech, co jsem se vrátila, jsem zapla data na telefonu. Zapla jsem jako vůbec, že bych přijímala nějaký zprávy a teď to začalo blikat a začalo to pípat a já jsem si říkala, no tak to ne. Já se do toho vracet ne, já to smažu. Víš, opět jsem přemýšlela jako, já na to kašlu asi, já vlastně to nechci dělat vůbec. No a neměla jsi takový to FOMO, takový ten fear of missing out, že o něco prostě přichází, že nejsi v kontaktu s těmi přáteli a tak dále? Ne, člověče vůbec ne, protože moji blízcí lidé, na kterých mi fakt záleží, tak na mě mají telefonní číslo. A já vím, že kdybych je chtěla vidět, jak jim prostě zavolám, nebo vím, kde bydlí, tak se za nima zastavím. A vlastně stejně, když chodím na ty sociální sítě, tak já nejsem aktivní konzument. Já třeba na Reelsy vůbec nekoukám. Už ani nekoukám na TikTok, to jsem dělala jenom v karanténě na začátku. Jo, a vlastně já nekonzumuju moc cizí obsah a když už, tak se jdu spíš podívat na YouTube na nějaký dlouhý video právě, který se pustím třeba k práci a většinou to bývá něco naučného nebo něco, co mi pocitově něco dá. Takže tím, že já to nekonzumuju, tak vlastně nemám pocit, že bych o něco přicházela a jde to trošku mimo mě. A je to takový úlevný, no. Nebo jsem třeba vypozorovala, to jsem měla loni na Vánoce. Jsem přijela za rodinkou a koukali jsme na Popelku tradičně, jako každý rok, hezky, že to je povinnost. A já jsem si stěla, že hrozně nedokážu koukat na tu Popelku. Že můj mozek byl takový, a to už znáš. A koukni se, a nepsal ti někdo? Jo, a koukala jsem očkem na Popelku a zároveň jsem odepisovala na Instagramu a zároveň jsem dokázala mluvit s mým bráchou a pak jsem se zarazila a říkám, co dělám? Vždyť jako já jsem dřív seděla, koukala jsem na tu pohádku a to mi stačilo. A najednou můj mozek potřebuje strašně moc stimulu, aby měl pocit, že je zabavený, jinak neví, co se sebou. A tohle je mi třeba hrozně nepříjemný. Já mám ten stejný problém, já se z nějakého důvodu můj mozek inklinuje k tomu, že se rád dívám na to, co už jsem viděl, protože ten mozek tomu nemusí dávat tolik pozornost a vím, kdy jako si můžu se podívat na ten telefon a tak dále, takže tomuhle úplně rozumím. Je to pro tebe tedy cílený detox, to, že nekonzumuješ, nebo detox, ta cílená obrana, že ty cíleně nekonzumuješ ty reels, nebo jsi prostě člověk, který ho to za stolik nebaví a baví tě jiný věci? To je jenom takový doplněk k tomu, jestli ty ses prostě rozhodla, ne, já nebudu koukat na TikTok, nebudu koukat na reels, anebo prostě tě to nikdy moc nechytlo, nebavilo? Já se přiznám, že mě to prostě hrozně nezajímá. Nikdy mě to prostě nechytlo a právě v tom covidu jsem akorát chvilku koukala na TikTok. Tam jsem si třeba brala make-upovou inspiraci právě pro ty moje creepy kostýmy potom. To mě jako bavilo, ale pak mě to strašně omrzelo a přišlo mi to pořád dokola to stejný, protože všímám si, že ty algoritmy jsou docela jednoduchý, fungují tam pořád ty stejný principy na těch sociálních sítích, který já jsem rozklíčovala a v tu chvíli mě to vlastně přestalo bavit, protože jsem si řekla, aha, tak ty lidi dělají tohle, protože tohle je úspěšný a když natočíš tohle, tak se to dostane mezi lidi a přišlo mi to najednou hrozně málo kreativní. Takže trošku je taková pracovní deformace, taková tvůrcovská, že jsi to vlastně prokoukla. To se týče těch kostýmů nebo tvé záliby v make-upu, tak kde to třeba u tebe vzniklo? Co to pro tebe znamená? Je to pro tebe ta další forma sebevyjádření, to herectví, jak jsme se o tom bavili předtím, nebo je to pro tebe zase něco jiného trošku, že když už máš tu audiovizuální tvorbu, tedy že sedíš, mluvíš, tak tady zase chceš mít jenom tu vizuální tvorbu, kterou chceš něco říct, je pro tebe třeba to focení nějak klíčový v téhle tvorbě? No, já právě, když tvořím kostýmy, tak moc ani nefotím. Já si většinou udělám třeba selfiečko a nebo něco na památku, abych si to zdokumentovala, ale pro mě je vlastně klíčový, že to je vizuál, který doplňuje ten obsah. Jo, že třeba jsem si připravila stream o upírech z hlediska toho, kde se vůbec vlastně vzaly první pověsti o upírech, proč vznikly, jestli to má nějaký reálný základ. A mě strašně baví se šťourat ve věcech, já potřebuji, jako jakmile na nějaký téma načnu, tak ho potřebuji vyčerpat. Takže vždycky tady týden u něčeho sedím, hrozně to analyzuju a zkoumám a pak vylezu ven s tou prezentací, kterou mám pro ty lidi připravenou. A tohle to je už jenom takový doladění, že jsem si říkala, OK, tak já někdy jdu až moc do hloubky a vím to o sobě, že ty lidi to pak strašně nezajímá a jsem někdy hrozně nudná.
ale mě to baví, takže to nepřestanu dělat, tak aby ty lidi tam měli k tomu i něco, na co vlastně můžou koukat a co jim třeba taky chytne pozornost, tak já to doplním o ten vizuální aspekt. Samozřejmě je to i nějaká forma sebevyjádření a hodně to pramení z toho, že já jsem velkou část života strávila jako hrozně ustrašená holčička. Strašně jsem se vlastně bála projevit a vždycky jsem byla takový velmi běžný člověk, který měl strašně neběžný zájmy, třeba v rámci mýho okolí, ale nedávali najevo, protože já jsem se strašně bála, že za to budu nějak penalizovaná nebo že se mi budou smát. A třeba i co se týče make-upu, tak já jsem se nikdy nějak extra nemalovala, vždycky, když už, tak to bylo takovým velmi standardním způsobem, ale strašně jsem chtěla, nebo jsem chtěla třeba nosit tenkrát, že jo, frčela emo a scene móda a já jsem hrozně se tak chtěla oblíkat, ale nikdy jsem na to neměla odvahu a mám pocit, že si to trošku ve svých skoro 30 teďka odžívám, že to jako doháním hezky, to, co jsem vlastně se bála dělat, tak teďka už se nebojím. Mm-hmm. A je to třeba ten tvůj další vývoj, který si myslíš, že tak dál bude? Je to třeba doporučení pro trošku starší diváky, co se na nás koukají, protože hodně lidí se třeba bojí, tak si tady ty sny zase zažít, mají ten pocit, že už musí být dospělí, že jo? Dneska je taková ta doba, že vlastně, a to se tě vlastně můžu přímo zeptat, protože ty jako člověk s více zkušenost má, než jsem já, tak to možná prožíváš ještě intenzivěji. V téhle době se mi zdá, že hodně jsou lidi tlačení do brzké, jaké velké úspěšné kariéry, do baráku, do auta, do dětí a hodně lidem v mém věku, třeba v mém okolí, dělá problém se s tím trošku vyrovnat. Jak to vnímáš ty? A jak vnímáš právě to, že člověk v dnešní době vlastně může být trošku dítě i díl, protože je víc možností na kariéru, víc možností se bavit, přece jenom už víme i vědecky, že to můžeme trošku odkládat, tady tyhle věci. Tak jaký s tím máš zkušenosti a pocity? No, mně právě přijde na dnešní době úžasný, že máme tu možnost volby. Že sice nějaký společenský tlaky tam jsou a babičky budou se ptát na vnoučata a někdo ti občas řekne, že ve svém věku už bys měl dělat tohle a tohle. Ale nemusíme. Přesně jak říkáš, jako dřív ty možnosti nebyly a já věřím tomu, když to řeknu sprostě, že si občas lidi dělali děti i z nudy, protože jako co jinýho, když už teda dosáhli nějakých základních věcí. Ale dneska je ten svět strašně otevřený a pokud někdo chce rodinu a chce ji třeba zakládat brzo, chce být úspěšný a chce haslit od svého brzkého věku, tak klidně může, ale zároveň nemusí. Jo, ten život každý si poskládáme tak, jak potřebujeme a já jsem tady tu krizi měla taky a měla jsem ji obrovskou, protože přesně nejvíc kritický leta pro mě byly třeba 20 až 25, kdy najednou je to o tom, že tvoje bývalý spolužačky z Gimplu už mají třeba děti a mají postavený barák. A ty přemýšlíš, jestli teda něco neděláš blbě, ale zároveň já jsem nechtěla děti a barák, já jsem to vůbec jako nepotřebovala, jsem chtěla úplně jiné věci. Ale měla jsem pocit, že bych to vlastně měla chtít. Jo, pak jsem přesně, už měli všichni dostudováno, já jsem ještě studovala, pak jsem se nakonec na to vykašlala, ani tu školu jsem nedotáhla. Ale dneska už na to koukám s velkým klidem a i když to na mě občas dolehne, takový to, že bych možná měla být jinde, nebo bych možná měla dělat něco jiného, nebo se mě občas dotkne nějaký komentář, který si přijde rejpnout, že co dělám na streamu, když bych měla lítat po kuchyni s dětma, tak zároveň já to prostě beru tak, že jsem velmi věrná tomu, co já chci. A díky tomu jsem velmi spokojená. Nesedím tady teďka v luxusní vile, sedím v panelákovém bytě, ale těší mě můj život takovej, jaký je a vím, že když bych chtěla ho změnit nebo chtěla bych nutně materialistické věci nebo být obrovsky úspěšná, tak vím, jak na to, vím, že jsou jako postupy, které jsou platný, jenom já zjišťuju, že to vlastně tolik nepotřebuju. A někdy mi přijde, že ty lidi vlastně nechají, aby ostatní do nich projektovali svoje potřeby. Že oni tak moc vlastně nechtějí tyhle věci, ale přesně mají pocit, že by je měli chtít, protože to vidějí kolem sebe a tím se potom nechají zdrtit a někdy je to dostane do velmi nepříjemné paralýzy, že vlastně nevědí, co se svým životem. A navíc z mý zkušenosti spoustu věcí se vyprofiluje samo. Ne, že byste byli pasivní a nic pro to nedělali, to ne, to určitě nefunguje, určitě jako dělejte, co vás baví, rozvíjejte se, makejte na sobě, ale zároveň většina třeba příležitostí, které teďka mám, nebo věcí, které teď mám ve svém životě, tak fakt přišlo velmi náhodou, omylem, bylo to v dobrým čas, na dobrém místě, stačilo být, někdo něco dohodil. Je super si třeba kolem sebe tvořit dobrý okruh známých, to taky dělá strašně moc. A nestresovat se. Neříkám, že máte nekonečně moc času, on ten život není úplně nekonečný, ale nemáte tam žádný milníky, kde byste nutně měli být v tu a v tu chvíli. A třeba to, co jsi říkal, že máš být dospělej, jo, nebo máš se chovat dospěle, tak já jsem vždycky
razila teorii Pipy dlouhý punčochy, že je dobrý se nechat svoje vnitřní dítě, protože já to třeba vidím na sobě, že to je to, co mi dělá takovou tu hrozně krásnou obyčejnou radost. Z toho, že hezky svítí sluníčko a že jsem teďka v lese a tam hezky voní jehličí a že teď mám v ruce klacík a můžu tím šťourat někde v potoce. Jo, z toho já mám hroznou radost a jsou to úplně obyčejné věci a myslím si, že je to z velké části proto, že jsem si nezapomněla hrát. To je něco, co já můžu jenom podepsat, protože přesně jak říkáš, já jsem tohle řešil taky a z té krize, ježiši, co dělám se svým životem, nemůžu se do konce života živit lolkem a moderováním a komentováním a tady těma jako srandama. A pak mě vlastně došlo, že můžu a že proč ne prostě a že vlastně hlavní je tak dělat to, co si člověk přeje a co ho naplňuje. Ale taky jsem tu krizi měl, takže s tím určitě souzním. A určitě si myslím, že tohle ocení spoustu našich posluchačů, protože to je takový ožávý téma v dnešní hodně rychlý době. Ale sám vidíš, že jako nemůžeš se živit lolkem, komentováním, můžeš. Jo, no právě. Taky nám říkali kdysi ty maminky, že prosím tě, ty hry tě neuživí. No a podívej se dneska na e-sportový hráče, ale jak hezky je to živí. Jo, no to mě maminka právě vždycky říkala, teďka jako, tak má radost, tak je to všechno v pořádku, všechno to dopadlo. Já jsem se chtěl ještě zeptat na tvůj přístup k soukromí a sociálním sítím a obecně, protože já jsem si všiml, že ty vlastně ho příliš nesděluješ, že si tam měla jeden příspěvek po nějaké dlouhé době, když tohle i vlastně psala, že úplně nejsi faninka toho sdělování soukromí. Jak to tady máš u sebe a jak vnímáš, že ta doba dneska v tomhle pokročila? Jak vnímáš lidi kolem sebe, že to soukromí sdělují? Protože mám pocit, že máme jako společnost možná problém s tím oversharingem, jak se tomu říká, tedy s tím přesdělováním soukromí, porovnáváním, že s ostatními na základě jejich soukromí, našeho soukromí. Co bys doporučila takhle, ať už slečnám nebo klukům, klidně v mladším věku, kteří by jako hrozně chtěli mít ty hezký Instagramy, ale vlastně to jenom dává do té spirály? No, ono to je strašný klišé to říkat, ale myslím si, že je potřeba to připomínat, že stejně nikdy není všechno tak, jak to vypadá. Jo, že na Instagramu nebo na sociálních sítích obecně i já, a dělá to většina lidí, tak sdílíme ty hezký momenty. Někdo jde tou cestou jako velmi obdivuhodnou, že vyloženě cíleně sdílí ty ošklivý momenty. Já se to třeba taky občas snažím dělat, ale zároveň beru to tak, že to je prostě jenom zlomek, že Instagram tě nedefinuje, nedefinuje tvoji osobnost, je to jenom střípek a ty si potřebuješ poskládat celou tu skládačku toho člověka. A co se týče soukromí, tak já teda občas overshareu taky, ale snažím se to dělat spíš ve věcech, které jsou relevantní třeba i pro ten stream. Jo, že někdy přece jenom člověk je skoro denně live a ne vždycky máš dobrou náladu, ne vždycky seš v pohodě. A jakmile jdu na ten stream v nepohodě a cítím to na sobě a vím, že to je na mě vidět, protože já to neumím schovávat, tak vysvětlím, proč nejsem v pohodě. Jo, jenom vlastně vyložit ty karty na stůl, říct, hele, taky jsem jenom člověk, teďka jsem třeba podělala tohle a tohle, nebo stalo se tohle a tohle. Tohle jsou věci, které mě trápí a ty lidi si z toho něco vezmou, vlastně tam pak dochází i k takovému hezkému vzájemnému pochopení. Ale co se týče té komunity na streamu, tak já tam ty lidi už vnímám trošku bližším způsobem, to už je přece jenom nějaký základní filtr, který tam prošel, takže na streamu já toho sdílím třeba daleko víc a daleko víc se tam objevuje třeba i můj partner, než na Instagramu, jo? Že tam je to pro mě takový, asi ani nevidím vůbec pointu v tom tam sdílet nějaký zamilovaný videa nebo fotky, protože to je naše a to je mezi náma a vlastně nemyslím si, že by na to ostatní měli nějaký extra nárok. A co mě třeba mrzí, takže kolikrát vidím, že se vlastně monetizujou ty blízký vztahy. Jo, že to je takový, narodilo se mi dítě a teďka se stanu mami influencerka a vlastně svoje dítě budu monetizovat. Jo, nebo teď jsem se dal dohromady s někým a teď ten vztah budeme monetizovat. A vlastně my vám sdělíme svoje soukromí, ale na Hero za poplatek. A to mi vlastně přijde ještě horší, než kdyby to ty lidi jenom oversharovali, jo, že to je... Lidi se rádi šťourají v soukromí ostatních lidí, že jo, proto jsou populární výměny manželek a tyhle věci. Tak to mám rád zrovna. Jo, to já jsem nikdy tomu nepřišla. Guilty pleasure, takzvaně. A každý máme nějaký svoje, že jo. ale přijde mi hrozný, jak se to jako občas hází za paywall, no, to mi asi vadí nejvíc.
No, to je pravda. To se mi zdá především u těch dětí, že jo? Je trošku nefér potom vzhledem k tomu, že ty děti někdy dospějí, uvidí to, že jo, že je to jejich celý soukromí, to dětství, tak bylo takhle daný na odiv. To si myslím, že je, že určitě špatně. Jsi tedy spíše zastánkyně toho, že by lidé neměli ty takhle citlivější věci dávat na ten oděv, anebo že by to právě měli mixovat. Já vím, že jsi to říkala, že občas tam je ta kombinace, ale vlastně mě zajímá, co je za tebe ten lepší přístup tedy. Buď to radši nedávat vůbec, anebo zkoušet být autentický v dnešní době. Asi, ať si to každý udělá, jak potřebuje. Já si myslím, že jsou lidi, kteří prostě nechtějí a znám takový tvůrce, který si to soukromí tak strašně striktně drží, že vlastně jako o lidech nevíš vůbec nic, jenom o tom, co dělají na internetu. To je v pořádku a zároveň znám lidi, kteří se rozhodli sdílet svoji cestu, sdílet svoje niterné myšlenky, sdílet třeba i svoji cestu z deprese nebo z nějakých psychických problémů a i to je za mě, podle mě v pořádku. Ale řekla bych, že je potřeba, jakmile se rozhodneš jít tou druhou cestou a sdílet ty věci, tak to mít třeba aspoň nějak základně podchycený. Jo, že třeba často vídám u mladých lidí, že se rozhodnou komunikovat své psychické problémy, ať už je to ADHD, nebo to je spíš diagnóza, jo, nebo deprese a tak, ale vlastně nemají to vzdělání, jak to uchopit a nemají ty nástroje a nemají obranný mechanismy. A ono je to někdy potom sežere, protože ty jdeš do citlivého tématu a vlastně tím lidem takhle dáš dýku do ruky a řekneš jim, tak tohle proti mě můžeš použít. No a on se samozřejmě může najít někdo, kdo jí vezme a vrazí ti přímo do hrudi zpátky. Takže než to uděláš, tak si myslím, že je dobrý vědět, do čeho jdeš a mít právě nějaký obranný mechanismy, třeba si projít i tou psychoterapií, kde se tohleto kromě jiného učí a vědět, že jdeš do nějakého potenciálního rizika, který se vždycky pojí s tím, když svoje soukromí sdílíš. No. Aničko, takhle na závěr, je něco, co pro sebe v rámci svého duševního zdraví, psychohygieny, tak třeba děláš na každodenní bázi, nebo týdenní bázi, nebo měsíční? Nemusí to nutně být něco, že máš nějakou rutinu, ale když se nad tím takhle zamyslíš, tak je něco, co si třeba řekneš, že je pro mě dobrý a vědomně to udělám proto, aby mi bylo lépe a třeba bys to mohla doporučit našim divákům? No, já se přiznám, že jsem hrozně nekonzistentní člověk, takže vždycky jsem začala něco dělat a pak jsem to nedodržovala a třeba strašně se mi osvědčila meditace, kterou jsem vždycky vydržela dělat týden a pak jsem se na to vykvákla, takže snažím se lidem radit takový úplně nejzákladnější jednoduchý věci a strašně fajn věc, kterou jsem se naučila dělat a dělám ji každý ráno a zní to jako blbost, ale hrozně mi pomáhá je vstát, roztáhnout si závěsy nebo žaluzie, pustit si světlo do pokoje, zvlášť vy streameři, který tam máte věčně zatemněno. Koukám se na vás. Bych si měla roztáhnout žaluzie. No a pustit si čerstvý vzduch domů. To je třeba něco, co mi hrozně pomáhá. No, tak to je dobrý. A sport samozřejmě. Nějaký pohyb, jakýkoliv, to nemusí být, nemusíte se drtit ve fitku, jo, pro spoustu lidí je to úplně zbytečný a ani je to nebaví, ale jít se třeba projít, mít nějaký pohyb každý den, protáhnout se, dát si něco dobrýho k jídlu a mám vyzkoušený, že je strašně důležitý, aspoň teda pro mě ráno, že ten start toho dne mi do velké míry definuje, jaký ten den bude a třeba dneska jsem měla to ráno velmi hektický a velmi vystresovaný a pěkně se to se mnou táhne celý den a je to docela těžký zvrátit, takže dbejte taky na svoje potřeby a udělejte si to ráno příjemný, abyste se hezky naladili pro ten den. To byly rady pro well-being, pro tu mentální hygienu. Takhle úplně na závěr je něco ještě obecného, co bys třeba chtěla vzkázat? I třeba někomu, kdo zvažuje tu kariéru tvůrce, někdo, kdo se jenom hledá, co by ho třeba mohlo bavit. Takhle obecně pro naše diváky na závěr. Taková ta minutka, věta, rada do života. Nemám pro vás univerzální radu, ale asi bych lidem chtěla vzkázat, ať zkoušej. Ať se nebojej, zkoušej, žijou život, dělají to, co v tu chvíli chtějí dělat, pokud to samozřejmě bude dobrý pro ně i pro jejich okolí, aby zase nešli proti něčemu. Ale nenechte se tlačit do věcí, které dělat nechcete, dělejte věci, které dělat chcete, dělejte je s nejlepším vědomím a svědomím a spoustu věcí se vyřeší samo. Vím, že to je těžký, ale je dobrý to aspoň trošičku nechat plynout jako takovou vodu. To by byla asi moje rada. Tak já moc krát děkuju za skvělou hodinku a tvůj čas. Já taky moc děkuju.
No a děkuji vám, kteří jste se na nás koukali. Pokud vás jakákoliv tohle téma zaujalo, tak určitě napište do komentářů, určitě se to ke mně, k Aničce i k nadaci dostane. A pokud třeba vám můžeme nějak pomoct, něco ve svém životě řešíte, tak taky mrkněte dolů a využijte naše nástroje nadace Twist & Foundation, ať je to třeba SocioChat, kde můžete svoje problémy anonymně psát a odborník nám pomůže, vám pomůže, sobě si pomůžete navzájem, tak určitě to využijte a taky moc krát děkujeme Národnímu ústavu pro duševní zdraví za to, že jsou patrony tohoto projektu i nadace. Mějte se krásně.